Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy si na Karlově náměstí připravil pro veřejnost druhý cyklus architektonické výstavy s názvem Praha zítra. Pražané tak mohou vidět jak dlouhodobě rozpracované, tak i zcela nové projekty. Návštěvník výstavy se může přijít a každý ten jednotlivý projekt si na papíře vytištěný vzít domů a sestavit si vlastní katalog z té výstavy. A celá výstava je doplněna modely. Pokud ty nám investor poskytl, tak je tady máme. Výstava bude doplněna i o doprovodný program. Nebudou chybět odborné diskuze s veřejností nebo prezentace projektů. Vždycky tady bude Adam Gebrian jako kurátor té výstavy a plus odborníci z Institutu plánování rozvoje k jednotlivým tématům doprava, bydlení a tak dále. Výstava prezentuje celkem 66 projektů. Vidět tu můžete například novou budovu invalidovny nebo podobu dlouho očekávané dostavby kongresového centra. Za kongresovým centrem, jak je teď momentálně to parkoviště, vznikne velká taková ležící kláda, bych řekla, která ve své podstatě v sobě bude obsahovat výstavní prostory, multifunkční prostory, kde lidi si budou moci jako odpočinout. Podle náměstkyně primátorky Petry Kolínské patří mezi zajímavé projekty například revitalizace ostrova Štvanice. Aby z ostrova vznikla plnohodnotná relaxační zóna s maximálním zachováním zeleně a zelených ploch. Interaktivní výstava bude pro zájemce otevřena do 4. května. David Vilček, Televize Praha.